Tak jsem introvertní, exhibicionista, flegmatik, kreativní. V ideálním případě bych chtěl být narval, což je takový ten velrybý jednorožec, ale asi bych byl koala nebo lenocho. Nebo taková ta, to zvíře, jak má ty obrovský oči a žere ten popcorn v těch videích. Takže jsem asi málo ambiciózní a soutěživý. Všechno mi tak trvá. Bohužel car poměrně dost. A je to taková špatná vlastnost, si myslím. Tak obecně karma je, když děláš dobré věci, tak budeš mít dobré věci. A když děláš špatné věci, tak se ti to vrátí. Ale já věřím v náhodu vesměs. V chaos, takže moc karmu nevěřím. Tak v poslední době je to Reddit, tam jsem úplně pořád teďka. To je moje taková závislost skrytá. Něco od Renoira. Dal bych se nad postel. To může znít dost banálně, ale podle mě štěstí je taká absence totálního neštěstí. Takže tak. Já brečím docela často, ale tak jako lehce, jenom většinou u knížek třeba, nebo u filmů. Docela málo. Podle mě každý jednou za čas předtím, než usíná, tak si občas něco promítne, ale není to nějaký velký téma mýho života, naštěstí zatím. To každopádně. Určitě. To se dost mění, ale asi taková jedna modelka, co chodí se synem Johna Lennona teďka, Charlotte Campbell. To je podle mě jako úplný ideál ženský krásy. Myslím si, že určitě v tom ne, ale strašně rád bych chtěl, abych... Já tohle docela dost řeším. Na tím jsem se jako zamýšlel a přemýšlel jsem, jestli bych to zvládnul. A jako masožravec bych... Mám, myslím, nějaký jako určitý... nějakou morální zodpovědnost tohle umět a udělat. Ale myslím si, že ne. To jsem si docela jistý, vlastně. Po smrti se podle mě dostanu na to místo, kde jsem byl předtím, než jsem se narodil. Do toho stavu, takže tak. Já bych strašně rád chtěl mít nějakou úchylku a strašně dlouho se o tím přemýšlel, ale na nic jsem jako nepřišel přímo. Ale chtěl bych nějakou mít, určitě. Mám rád úchylky. Akceptuj to, podle mě, protože si myslím, že všichni pomlouvají úplně všechny. A taky občas někoho pomlouvám, takže já to beru tak s nadhledem a moc to neřeším. Třeba záleží na tom, jak je ta pomluva vážná, samozřejmě. Nože a Pokémony. Určitě. I zadarmo. Zubář nejdřív, pak archeolog, pak režisér. Mě nic moc nevytočí, je strašně flegmatický. Zastavit čas třeba vždycky. Třeba ve chvíli, kdy je nějaká vyhrocená situace, tak bych si vždycky zastavil čas, abych si mohl rozmyslet, co řeknu nebo udělám, a pak bych pustil play
řekl bych to nebo udělal.